tak za ocenění jsem určitě rád, hrozně mu si toho vážím, protože to je velká cena, který vyhráli velký jména, takže se budu snažit jít v jejich stopách a ukázat to, co umím. Tak já jsem to říkal už vlastně před 2 rokama, že Adam je pro mě v tomhle tom určitě vzor, protože to, co dokázal a jak to vlastně dokazuje, vlastně, tak je to, co se úplně moc nevidělo, takže určitě tohle vzor je. V mých očích to určitě mělo být mnohem lepší, protože jsem chtěl, dal jsem si osobní cíle, které se úplně nepovedly, takže tady v tom roce budu chtít naplnit a ukázat, že to půjde. Chtěl jsem určitě se dostat víc na hřiště, ale vím, že sám ty výkony tomu úplně neodpovídaly, abych tady toho dosáhl, takže asi tohle. Tak určitě na sobě musím ještě víc pracovat a myslím si, že to přijde. Tak určitě bude postoupit kam se dá a vyhrávat co nejvíc zápasů, udělat nějaký velký úspěch, který bych si takhle s 21 moc vážil a to by bylo asi postoupit. Klubový cíle, tak určitě se Spartou chceme vyhrát titul. Myslím si, že tady tu sezónu máme dobře rozjetou, jsme ještě na jaro, jsme v Evropě, máme MOL Cup a ještě vlastně jsme v boji o titul, takže si myslím, že jsme rozjetí dobře a když se to povede co nejlíp, tak budu moc rád.